na koupiště na Gabrielku. Startovat bude v pořadí 8. dvojice Mila Raušová a Lancelot 24, pražská jezdecká stáj Dolní Chabry. Připraví se Miroslava Fialová a Charman. Takže malou zápletku vodního příkopu si na nás připravila Nela Raušová a Lancelot 24. Dvojce si odváží celkem 15 trestných bodů v čase 185,55, 12 na překážkách a 3 za překročení stanoveného času.